Rebel Soul Child got a fist bar, I'm a respond of ancestors and I'm blessed. Takže trenérka, čo hovoríte, koľko od milión no, do 100 milióna? To bylo lepší, ale ten trénink by si taky potřeboval. Čeho? Protože víš, já dělám specializovaný tréninky, že třeba někdo řekne, že chce jakoby vydržet díl při sexu, tak já mu naplánuju kardio a trénink tak, aby prostě měl lepší fyzičku, aby prostě tu holku pořádně zmrdal. Já jakože vy jste figurina na tom, či čo? Ne, já jenom... Já jenom dávám to kardio, že zadávám. Ale to bys byla ta pravá influencerka, kdybys tady to dělala, tak i hned máš influence, kde byl. No, více lidí než je v celom městě. To by konečně to půlka tady města, půlka holek ve městě měla orgasmus, protože by ty chlapi konečně něco předvedli. Tracy, ty jsi udělala? Co? Já si myslím, že jo. Počkej, se to baví bez? Já myslím, že jsi udělala, ne? Jako kdy? A poslední. Ajajajajajaj. Počkej, co teď? Hej, co řešit ty do piče? Ne, Laroj, ne, tak jsi udělala nebo ne? Udělala. Jo, nebo Tracy. Ne. Říkám, vím, že udělala. Udělala jsi se, když tě mrdal Laroj, nebo ne? Přiznaj se. Teďka mezi holkama, počkej, teďka mezi jo, holkama. Jo, teď mezi holkama, tak pojď řekni. Bokem, tak pojď bokem. Umí to a udělal tě jako přitom nebo rukou? Ježišmarjo. Nebo pastelkou. To je jedno, ne. Hledáme hlavy no dohromady, ne? No to není jedno, ne? To je právě důležitý. No to je extrémně. Já o tom mluvit nebudu. Dáme hlavy dohromady. Je, nech to naše tajemství, jen mezi náma. Ne, pojď. Split ale, ty káre. Nedáme grupáč rovnou všichni. Ty vole, to ne. Taky nevychází, vole. Proč? Ježišmarjo. No tak pojď. Nechci. Tracy, no dělej. Pojď dát hlavu no, dohromady. Povídejte. Úplně zajíbalo do piču na písku. Jakže to máme? Řekni mi o tom. Co ti jeba? Tracy, no, trošku ti smrdí frnda, měla by ses umejt. Určitě. Ale já mám takový dobrý mejdlo na kundu, to ti pak bude Laroj lízat jedna báseň. Nebude smrdět. To je extrém, ale... Já to nezvládám. Já jsem si říkal, že cítím rybinu. Co těbe? Rybí to je nezvládám, kámo. Co ti jebe? Já jsem věděla, proč toho baráku moc nevylejzám, ty vole. No ale teď mě tak napadlo. Kdyby si žensky no, začaly trošku jako mít to, pipinu. No. A začaly by nám chlapům dávat, no, tak to, tak se ani nemusíme mít čuráka, ne? Pičo. Protože se ho vymajem v ní. Už jsem se bál, že řekneš pindíka, ale když si řekl pipinu. No, a teď, ale proč bys si ho vymejval ve vagíně, když ti to může slíznout, že jo, tu špínu? Fuj ty koko. Fuj ty koko. Pořádně za nás těm, tím jazykem, tím špičkou jazyka. Je zle. Jo, to je potřeba to tam řádně vylíznout. Ty do prdele, vole. Urobí ti tu helikoptéru a můžeš to chytat. Ale Kenny, co to je rimming? Dala bys to? Však to namažeš na chleba, no, nemáš to třeba, jak třeba Koblíškovi jo, ale to by asi ne. No já nechci, já se ptám, jaký na to máš názor, jako chápeš. Tak to máš čitý. Jo, tady Tracy. Mě se teďka fakt udělalo na piču, jako. Jo, to máš blbý. Extrém, ty vole, extrém. To by stálo za to, tady s tou blondkou. A teď si představ, že ještě si to dáš ráno na chlebík, jako k svačinice. Pičo, to co si dáváš na chleba, jebe ti. No, že si vytřeš ten tvarůžek za tím rávkem z toho péra na ten tvarý chleba. To je brýn za ty klokot. Pičo, ty jdou moc kapičku. Jo, mě napíču, a fakt jako reálně mě je zlé, vole. Čiernica. Jak jako? Buď věci čierna. Jak zpět se na černej, chápeš, rozumíš? Tak já se natřu na čokoládu, na černo a... A nebo, víš, já jsem přemýšlela, že kdyby jako se do mě Larry udělal, tak jestli bych nestmavla potom. Tak to úplně nefunguje. Ale Koblíšku, vole, napustí. Drž hlubu, už neříkej Koblíšku, debila. A on je alfa, hlavně když mi řekneš, veď Koblíšku. Jo, jo. Koblíšku, štěkej, Koblíšku. Ty pičo. Oh. Ale co jí biješ, nebíj ho, jo? Nebo dostaneš? Černoško. Dej. Let's go, Tiana, buzz down. No jestli ho budeš mlátit, tak já si budu muset zmalovat ten ksicht taky. Tak mi ho zmaluj. Čau, bolky, pojďte. No už máš zmalovaný dost. Tak pojď. Tak asi lepší mít nějaký face tattoo už než když bílá, ty vole, mít růžový vlasy, ne? Takže k tomu být downtownu, ty tady si mezi, ty jako Oreo. Jo, no, to ale jo, to já mám ráda, otoč o lízní a o mléku. Bys měl si to vyzkoušet na tom lepším a potom na tom horším, no.
Aha. A tak to je divný, že chodí se mnou a ne s tebou a mě si bude brát. Tak možná proto, vole, že ty běložky musí někdo mít, no. Takový ty hnusný, odkopnutý. Ty jdeš docela už 6. metu, ty vole, žádíš. Proto jsi na mě zlá. Chceš, abych se rozbrečila, nebo? O co ti jde? Koblížek jde první ligu už. To umíš dobře se brečet? Drž hubu, Larry. No, ne, promiň, Larry, vole, já jsem s tebou, já jsem tvůj bracha. No, dobrý. Ukaž ty tvoje vaječníky pořádně. Já tě nebudu bít, co se to mluvit, debile, vole? Co, až počet? Že nebudeš bít, ne? Ej, co sandal? Tak péro nemá, ne? Tak ukaž ty své vaječníky, ty vole, to je debil. A tak co máš říkat u holky, ukaž koule se neříká, ne? To je tak hezký. Koblíže, kde jsi se stretli? Drž hubu, ty vole! Pičo, z cukrárně jsme byli, dali jsme si indiánka, debile. Koblik jsem dal kvalitní marmeládu teď, vole. Kámo, co jsi měl jak bůh? Co jsi měl jak bůh? To bude bolo. To bude zlačko. Pojďte, já si důvím. Ty bolí uba. Chill, vole. Já jsem dobrý, jsem dobrý. Já, vole, já to chápu pravdu. Ty máte něco k jídlu? Jo, indiánka. Já mám. Já půjdu čeho indiánku, jestli chceš zároveň. Počkej, já jdu pustit, tak se tady směl týpek za mnou. Nenahrál, jako na telefon. Co mám, jebe? A ty až spadneš, tak prostě budeš jít takhle. Já vás prdám, vole, já už nemůžu. To uprdele, vole. Slyšela poprvé, jako jak se směl jak goofy, co ti jebe. Píči tady, vole, za růžovlásku. No to je jako blízko holka. Ahoj, já jsem Candy Starová, osobní trenérka. Chceš trénink? Kopni do píči. A influencerka, ty vole. Jdi do píči, kouni se, máš hlavu jako píčí ksicht. No, co? Oh. Scarface, baby. Come on, boy. Tak tu, tohle na černo. Šiška rovno je plesní po cecku. Let's go, Scarface. Za to jí plesní po cecku. Let's go. Dám ti péro na rameno a chytneš kýlu, ty kunda. A do ní dobili, jo! Let's go, boy! Drž hubu. Co tam na bicykli? Pápni mě do huby, pomandle, ty kunda. Let's go. Ale nebuď na mě zlý, nebo se chceš, abych se rozbrečela. Rozbrečí. Doufám, že se utopíš v těch tvých vlech cankojních slzách, ty kunda. Koblíšku, řekni mu něco. Koblíšku! Pojď, koblíšku! Když se začne plakat s něj, ty kokot. Do nutku! Já pláču. Koblíšku! Drž hubu, vole! Ještě jenom jednou, ten koblíš dostává. A raz, dva, tři. Co když si řekneme všichni zaraz? No, uděláme to? Se roztočíme. 3, 2, 1, koblíšku! Koblíšku! Ty ciganoš. To by tě rovno. Všichni ostáte. Tráčová. Nemlať je koblíšku, nemlať je. Já se fakt naseru už, ale. Jo, koblíšku, uklidni se. Nemlať se, vole, koblíšku. Prdne ti poleva, uklidni se. Prdne ti poleva, to je nebyl, vole. Já vás smrdám do huby. Já jsi měla někdy černou polevu. No mám černýho koblíška, to mojí lásku tady.
Kámo, ty mluvíš, tak to až ti pukne v hubě, tak ti to vyteče i nosem. Já to mrdám tady to. To tam mrdám. Tím, já jsem si myslel, že ty máš tak max na jednu nos do piče, ty s ním chceš být ještě. Co to no má? On si mě chce vzít, že jo? Jaký jo pičák. Budeme mít tady největší černošskou svatbu. A jen jsi zbílá. Jakože tě rozmrdal jsem jste. Černochu v gangbangu. Jo, jo, mandingo party, já jsem mi to říkal, to že to je přijímací rituál, vole. Bych ti vymlátil zuby. Čurákem. No, ty tak. Chceš to vidět? Tyhle, hele, ze zkušenosti, tyhle chlapy, který mají největší keci se svýma čurákama, pak mají mezi nohama 7 centiáků a umí s tím hledat tak velký hovno. Hej, půjčte mi někdo zubní pastu a diviče s tím zuby. A nejvíc takový to stydlivý kluci, jako je tady Lerísek, tak Koblížek, tak ty mají pak největší kládu. Těhni na ňu korbač. O, teda. Co děláš, fuj? Bzz. No tak tohle já se nezúčastním. Dělej, pojď, slechni a nekousej, dělej, vyčistím ti zuby, ukaž chrub. Na to zapomeň. Ukaž chrub. Vyčistím ti zuby. Doktor Downtown, ukaž ti zuby, kurva. Ukaž chrub, dělej. Doktor Downtown, jde tady jediná, vole. Pojď. Otvor chrapu, stará. Chrapu, dělej, ukaž chrapu. Otevři chlebárnu, šup. Uj, to nemyslíš vážně, ne? Jsi normální. Posem! Tak už můžeš schovat, ty to rozsuli. Do piče, nech to nebe, to už do piče, prosím, vole. Já si zaklaknu, ty vole, počkej. Já tě zaklaknu, do piče. Ale prd nepolevají tobě. Jak jsem tam zařadil, vole, do piče, vole. Au, au. Vybala to na rovu, vole. Na ksik, kdo má ty pičo, jak... Kdo má ty... Ty píčo, má ten ksik do offsideu, jak při zápase LA. Ty píčo, to schová obrna, vole, au, au. Píčo, vole, nebyla, to píčo. No a je to tady. No. A je to v prdeli. Zkusím jednu dotáhnout to autový. Ty kurne! Je zlé, ty kakor. No pojďte, tady je prdela. Jde osobní trénink. Černá síla! Černá síla! Kdo se klidně to můžete zahlásit asi, protože už je přebíjí asi. Co chceš hlásit? Jde osobní trénink. On je bílej, vole. My tady brečíme. Černý, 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 černý! Pán policie, jebeme a vy nás kontravujete, kurva. Ty pičo. Já nemůžu. Čivé, říkejte mi právník. Dobře, právníku, mluvte, poslouchám. Tak hele, bráško. Máš to licence, já ID? To řek, já, ale mám v píči nějaký ID, vole, dobře, já nevím, co to je, vole. Hele, řeknu vám to jednoduše. Dokud tu růžovou vlasou nevymrdám na zadních sedačkách, nejde to do píče. Jinak jsem s tím sem nejezdil. Jestli chcete, můžu to dát i bez náflusu vám tam. Konkrétně mu zatočí kokotom jak helikopterou a to nejsi se zavít. Vám říkám! Vám říkám, odletím, pan police, to nechcete. Do píče, vám říkám, že takovou nejvrika jste nezažili, to je že... Kríčať kurva jak pavian, že rovno paniškou se dá, že umírá policajt.
Bude kou... Dejte pryč toho psa! Kurva, kečko stále. Kurva! Jako vyjebáne, štartuje. Tě ještě nezačali růst vousy, nebo co? Napíchni tam testiak do lidí koule a jde to. Už to lajnuj, už to lajnuj. Už jeli tu jelu, kokot, to píš. Páro, i svůj černá svíňa. Už to lajnuj, kokote. Omylom. Jste ještě nedozdejkal? Ne. Či co? Co to je za zelený svíňa? Jsem píči. Ty kokotku. Čo je? Trtku. Čo jo? Trtko zelený. Kurva, zelený jsem došli. Špína zelená. Ty kundo! Pozor! Pozor! What the fuck? Bílý zelený, čo je? Kundo! Fucking pozor. Špína. Sorry, sorry. Ty jsi debil, vole. Kundo. Hey bro, I got some little goons coming over there to get you. I see you up.